Roudnice nad Labem má za sebou další ročník historické orby pod Řípem. Úspěšná akce, která se pomalu ale jistě stává tradicí, na pozemek vedle zdejšího letiště jako obvykle přilákala stovky lidí. Ti, kteří přišli, byli svědky úžasné podívané. Sdružení podřípských oráčů zde totiž představilo hned několik desítek strojů, od těch nejstarších až po ty nejmodernější. K vidění byly traktory, pluhy i koně a přijel také mnoha medailemi ověnčený Michal Ondra, který je díky bezchybnému obdělávání půdy známý po celém světě. Že několik desítek let staré stroje strčí v pohodě do kapsy dnešní vymoženosti, potvrzuje i jeden z účastníků akce, Jaroslav Loužecký. Je to jednoválec, má to 12 konských sil, táhne to jednu radlici nebo i dvě, bezproblémový stroj, 35 let to vlastním, bez chyby. Divákům se stroje jako obvykle předvedly i v akci a připraveno bylo také občerstvení. Ti nejmenší příznivci zemědělské techniky si většinu svých favoritů mohli dokonce díky věrným modelům odnést domů. Orbě letos přálo i počasí a tak byli organizátoři celé akce nadmíru spokojeni. Nezbývá než doufat, že se oráči pod Řípem sejdou i příští rok.